Ahoj, jistě již víte, že nás čeká tvrdá doba, kdy banka nás neustále hlídá a chtějí zavést novou digitální měnu centrální banky CBDC, která bude určovat, kam ty peníze můžeme dát. Penzijní připojištění nejde vybrat hned a ještě k tomu nám ho chtějí dávkovat. Aha, stavební spoření, tam chtějí zrušit příspěvek úplně. Není to na hlavu. Naštěstí mám řešení a pokud o něm chceš vědět, jak získat svobodné finance v uvozovkách decentralizované, tak mi napiš nebo se mrkni na moji novou webovou stránku, kterou ti dám do popisku a budu se na tebe těšit. Měj se krásně. Ahoj.